Nejlepší je, že vlastně nevím vlastně ani, jak to tam vypadá, nevím vlastně vůbec nic. Vím jenom, že se tam bude fotit Eva Herzigová. Jediný co, dali mi tyhle ty dvě věci, kde jsou zrcadla, taky nevím vlastně na co, a řekli mi jenom odvez to tam, takže... Úplně nejlepší a nejzákladnější výbava na cestování a točení je prostě GH5 a dva setový objektivy. Rode mikrofon, porty, nic víc nepotřebuju. S tímhletím vystačíš, pokud nejsiš úplný mongol. Důležitá věc je, abyste pokryli vlastně jakoby celou škálu od širokouhlého objektivu, což tady mám 12-35, až po něco užšího, kde mám 35-100. Ta nejlepší věc na tom je, že máte záběr od širokého záběru až po close-up. Takže tohle si myslím, že je taková ta jako nejlepší varianta poměrce na výkon. Další vtipná věc je, že jsem byl fakt na hodně místech. Actually, obletěl jsem svět, ale vlastně nikdy v životě jsem neletěl sám. Vždycky jsem letěl minimálně s jedním člověkem, takže je to vlastně i pro mě taková nová zkušenost. Vlastně mám v hlavě to cestování tak zafixovaný, že nad tím vůbec jako nepřemýšlím, že bych měl jako letět sám. Na cestování po Evropě dneska potřebuješ telefon a peníze, nic víc. Funguje ti internet, to znamená, objednáš si všude Uber, zabukuješ si všude hotel, nemusíš dělat vůbec nic, nad ničím vůbec nemusíš přemýšlet, nemusíš ani mluvit anglicky. Jediný, co prostě vezmeš, je, že naklikáš z jedné adresy na druhou, dojedeš tam Uberem, tam řekneš, ukážeš booking, rezervaci, jdeš spát, ráno se probudíš, podíváš se na mapy, jedeš na pláž, tam se můžeš opalovat, jdeš si zaplavat, jsi úplně v klidu, jediný problém je, když na tebe mluví hezký holky, tak jim řekneš, jsem mongol, neumím anglicky, ale jinak. Druhá vtipná věc je, že vlastně budu skoro stejně dlouhou dobu v letadle, jako budu točit na Ibize, protože se vlastně hned vracím, dá se říct ten den se vracím zpátky a budu ještě jednu noc v Barceloně. A pak vlastně hned ten další den ráno letím zpátky do Prahy. Tohle je věc, kterou nikdy nesmíš zapomenout. Samozřejmě, kulicha. Letíš do tepla, ale nikdy nevíš, kde bys mohl nastydnout. Let's go, Mikaela is tady s kulichem na Ibizu. Základ číslo 2. Bejt na letišti včas, i když budeš čekat. Uděláme na pístěry na mákový. Tenhle tunel je hrozná klipovka. Jsem v Barceloně a už jsem asi opravdu úplně sám, protože pochybuju, že někdo z Čech právě teď letí na Ibizu. Jsem v letadle, kde je asi tak 30 lidí, to znamená, že tady skoro nikdo není. A na zrovna mý místo se sednul jeden týpek, který... ...který sedí za mnou. A opravdu asi už tady budu úplně sám. Jsem vám to chtěl dopovědět, ale vyrušila mě paní, to znamená, že vám to dopovím asi někde jindy. A doufám, že na tomhle místě někdo určitě sedí. Se budu muset zvednout a jít na svý místa vyhodit toho týpka. A udělám tady takový ten klasický karambol. Siento, y únicamente puede utilizarse, si lo indica la tripulación. To use it.
Put your head through the opening. Para utilizarlo, deberán... The life jacket fits snugly. Pasen la cinta alrededor de la cintura, abrochen los cierres. Jsem na Ibize a už 20 minut čekám na svý kufry a ten pást ještě ani nejede. Ale podle mě tady pracuje tolik lidí, jak v Brně na nádraží. 23-28, na letiště duchu. Samozřejmě, že jsem nad tím celý den přemýšlel, že mi ztratí kufr a samozřejmě, že mi ztratili kufr. Minibar, jo? Ne, že jenom jedu sem na 20 hodin. Je tady vedro jak zmrt. Třeba jeden zítra budu točit. Smrdím jak chlap. Mě ještě ztratí kufr. Je 1 ráno a jsem extrémně unavený. Nemám kufr a ze sprchy jim teče slaná voda. Zase se mě kurva dělají prdel. Ráno. Je 7 hodin ráno a 15 minut mě jde vyzvedat auto. Vůbec nevím, jestli o mě ví nebo neví, ale ta nejvíc pozitivní věc je, ale že jsem vlastně u moře. Sice to asi nebude vidět, ale... Potom včerejším remcání a ztrátě kufru. Je tohle docela fajn, to se jako vynulovalo. Štáb je tady velký, jak kdyby se tady točil hollywoodský film s Michael Bayem. Přitom je to jenom focení, ale tak uvidíme, co se na nás připraví. Protože vůbec nemám páru, co se tady bude dít. Další progres s mým ztraceným kufrem. Když to zjistila paní španělská produkční, tak volala okamžitě na letiště, dala jim extrémní kartáč a poslala týpka pro můj kufr. Tak doufám, že ho přivezou, protože tam mám kraťasy a je tady takový vedro, že asi zhebnu. Za mnou můžete vidět Evu Herzigovou v plavkách. Pohoda. Je tady vedro, ale první produkční stán, druhý stán a takový malý Tajsko nebo Vietnam. Jsem rád, že mám v kufru kraťasy. Fotili jsme a najednou z ničeho nic prostě přišly obrovský vlny a málem nám smetli veškerou techniku se stanem. Vůbec nechápu, co se stalo, ale normálně šla voda tamhle k tomu kameni a najednou byla voda prostě až tady. Už mi přišel kufr. Vzal jsem si nový hadry, přijdu si jak úplně nový člověk. Měl jsem tady nejlepší oběd na fakt skvělý vyhlídce. Jsou tady extrémně příjemní lidi. Je tady mix Španělů, Portugalců, Němců, Angličanů, Čechů, všeho možného. A je to dobrý. Doufám, že bude víc takovýchhle prací. I když jedu za 8 hodin, musím být na letišti a letím do Barcelony. Ale i přesto všechno mám hezký záběry, fotky vypadají skvěle, Eva je skvělá, all good, everything, my friend. 10 z 10 pašíků doporučuji. I mean, what I always loved about photography and inspired me in a photograph was kind of seeing or capturing a moment. Well, first of all, I'm very spiritual.
So I think suffering makes you really spiritual, not religiously, not in particular religion. I think when you've been through a lot of suffering, it's just, I think you either fold or you survive. My experience, it was like the perfect combination of working with you and working with Jan and working with us. You know, it was just really, it sparked an inspiration for me. Focení je hotový, já jsem taky hotový a ještě mě čeká cesta do Barcelony. Samozřejmě, aby to nebylo moc jednoduchý, tak na cestě zpátky jsou fakt skvělý schody. Focení skončilo a vyhodili mě v centru Ibizy a mám 2 hodiny na to, než poletím na letiště, taky po jedno letiště. A šel jsem na nejvíc svítící místo, který jsem viděl. A je tady nějaká instalace, taky projekce a hraju tady moji nejoblíbenější písničku od Hansa Zimmera, taky Interstellar. A udělalo mi to fakt radost. Nevím, jestli tohle to vůbec bude slyšet nebo nebude, ale doufám, že jo. Letiště Ibiza. Na čas. Právě jsem přijel do Barcelony a je tady teplo, ale mám kufr a jedu na motel. No, chtěl jsem se trošku projít po okolí a lehnul jsem a usnul jsem tak tvrdě, že jsem se probudil, že mám check-in a za 2.5 hodiny mi to letí, takže se tady po celý vypakuju a jedu rovnou na letiště. Dobrý den v Barceloně. Včera Uber jezdil, dneska nejezdí. Jsem se šel zeptat, co se děje a je neděle, takže se nemaká. Já jsem zvědavý, co se mnou přijede za taxíka a kolik to bude stát. Španělsko, v neděli se nemaká. Ani v pondělí, ani v úterý, ani ve středu. Někdy možná ve čtvrtek, v pátek večer se maká na Mejdanu, ale pak se zase nedělá. Ještě jsem možná zapomněl zmínit, že jsem tak na španělském zličíně, takže možná proto jsem nejezdí taxíky. Mám update. Když půjdete na recepci, objednáte si taxík, tak tady bude za tak dlouho, že si stáhnete stihnout aplikaci a přijede vám nový taxík. Nejlepší je, když se vám na barcelonském letišti stane, že jste na gateu B a dostanete číslo jako 69 a musíte jít actually fakt třeba kilometr celým terminálem. Takže tady se ráno vysprchujete a navoníte, tak vlastně tady se okamžitě vynuluje a smrdíte stejně, jako jste smrdili předtím. Samozřejmě, že jediný letadlo, který mělo zpoždění, bylo to do Prahy a samozřejmě to byly české aerolinky, takže... Ale jsem v Praze, všechno za sebou. Jdem do Mekáč. Doufám, že mi přijede kufr. Mm-hmm.